Čus. Dneska tréninkový video, už žádný povídací sračky. Můžeme oficiálně cvičit už v tom, ve fitku, takže bude trénink video. Aktuálně jedu split, jedu prsa záda, ty mám dneska, jedu ramena ruce, břicho a jedu nohy zvlášť. Takže dneska prsa záda. Záda jdu první teda. Tak první jedu kladku za hlavu, protože mám úplně rozsekaný záda. Dneska jsem spal u malýho v pokoji, takže jsem takový jako lehce rozbitej. A vyhovuje mi víc, když jedu první cvik lehčí, to znamená fakt třeba nějakou kladku a pak až dám nejspíš mrtvoly. Jo? Protože když bych jel první na mrtvoly, tak úplně nesedí mi to prostě, jo, takže většinou, když jdu třeba i nohy, nebo prsa, nebo cokoliv, tak začínám lehkým cvikem nějakým. Nohy, předkopávání, prsa, tak třeba si dám pec deck 3 série, záda nějakou tu kladku a tak. Líp se do toho dostanu, jak hlavou, tak i tím tělem, jde mi to prostě líp. No, pojedu, mám namyšlený, že pojedu teda pojedu tu kladku, 4 série, pak si dám mrtvoly, přítahy si dám, zhyby nemůžu, protože už laboruju zase asi 4 týdny s ramenem, s levým ramenem. Prostě nějak nejspíš rotátorová manžeta, nebo zase bicepsová šlacha úpon, tak prostě mě bolí a nejvíc mě to právě bolí u zhybu, docela i u mrtvol mě to bolí a občas u benchu, no, takže jsem hodně omezený tím, ale nějak cvičím prostě. Tak jak jsem říkal, druhý cvik mrtvoly. Kurevsky mi bolí záda. Nevím z čeho. Včera jsme jeli asi z toho. S malým jsme jeli ve vlaku. On vytuch. A já jsem ho tam jako držel podloženýho, takže jsem byl asi hodinu přeštíplej v trupu a dneska to teda kurevsky bolí. Takže jestli jste čekali nějaký galakticko-vesmírný trénink,
že budou nějaký kosmický cviky, tak nejsou. Zase opět to je jenom základní věci, nic jiného. Přítahy předklon radši mám nadmat než podmat. Možná si dám ještě potom, buď si dám veslování, alebo si dám ještě přítahy s jedné ručkama. Ty mám rád taky. Tak, přítahy, jedné ručky, mám čtvrtý cvik, trvalo mi to těch 30 minut, 35, záda. Čtyři cviky stačí úplně. Kladka, mrtvoly, dvě přítahy. Dojedu poslední sérii a jdu na prsa. Prsa jsem začal, jak jsem říkal, daleko víc mi vyhovuje. Když bych teď šel na bench, tak prostě nevyhovuje mi to. Takže dávám nějaký lehčí cvik před těma těžšíma. Takže proti směrný kladky pěkně protáhnu ty prsa, prokrvím, pak až půjdu na bench. Benče. Stovku, 110, jedu víc nejedu. A jezdím radši po více opakování. Takže pod 8 nejdu. Většinou jezdím s těma někdy ze 100, někdy ze 110.
tak jezdím po těch 10 opakováních, 4 série. Víceméně kvůli tomu rameni, že bych dal asi i víc, třeba těch 120-130 na nějakých těch 6 opakování, ale ty prsa cítím pěkně z toho, takže jezdím to radši takhle teďka, dokud nevyzdravím to rameno. Poslední cvik. Meč nahoru, na horní kozy. Tyvo. Jsem K.O. Čau, Luko. Co budeme cvičit dneska? Luky, co budeme dneska cvičit? Bicek. A co ještě? Jo. Aha. Tak dneska nohy. Mám brutální alergii. Ani jsem myslel, že nepůjdu. Protože nemůžu dýchat vůbec, bolí mě hlava jak prase. Takže nevím, jestli vůbec dneska něco zvednu. Ty jsi zbouchl do hlavy. Čus, dneska nohy. Mám brutál alergii. Už jsou 14 dní. Takže nemůžu dýchat, bolí mě hlava. A dneska to bude stát za hovno. Mám tady pomocníka. Tak jdu na to. První dřepy. Nemůžu dýchat. Ty dřepy jedu teďka tak, že jedu dvě série ze 70, dvě série z 90, dvě série ze 140 a dvě série ze 160. Takže jakoby 4 pracovní série jsou s těma 140, nebo dvě ze 140 a dvě ze 160.
Mezi tím odbíhám s malým kopat balónem. Takže prostě nemůžu vydechat. Luky, pojď za mnou, hele. Já ti něco ukážu. Hele, pojď. Mě tam dáš kotouč, jo? Ty nakládáš čínky mi? A co když to nezvednu? Luko. Zvednu, jo. Tak jo. Aha. A co dneska budeme cvičit? Ruko. Co dneska cvičíme? Bicek, aha. A co ještě? Ramena. Tak to jo. To je těžký, pozor na to. A ukážeš svaly? Už pozor, teď už to budu cvičit. Jedu to v plným rozsahu pohybu. Nemám rád, když si někdo naloží 500 na leg press a jde 10 cm rozsah. To je na hovno. Takže radši menší váhu, ale ty stehna pracují prostě v celý té dráze toho pohybu. No, dej mi to tam. Tyjo, Luko, zvednu to. Zvednu to teďka. Jo. Thank you.
Jirko, asi zblázním se. No já jsem zatavil. Jo. No. Předkop, zákop. Za asistence ďábla. No, jdu to docela často takhle. Výpady. Někdy jezdím na místě, někdy za chůze. Nemůžu cvičit v klidu. Ruko. I ruko. Poslední cvik. Rumunský mrtvý tahy. Někdy s jednou ručkama jedu, někdy s osou, ale... Já to už jedu čiváza. Jo, ale víc mi to vyhovuje s jednou ručkama. Pozor, si tam neskřipneš prst. No, pozor, já ti ho pofoukám. No, tohle tady řešu furt. Ukaž svaly. Ukaž svaly potom. No, důležitý je pořádně protáhnout ty hamstringy a nahoře zatínám zadek, abych stimuloval i ten jížový sval. To je všechno, jsem kaput. Holky, dáš tam ten kolík? No. A zvednu to? Jo, zvednu. Jo. Si to zvedeš. Jo? Ukoukej, zvedeš to vždycky. Vždycky to zvednu. A co budeme cvičit? Ukoukej, to už si zvýšenu. Aha. Nohu. Jo. A co budeme cvičit? Dneska ruce. Jo, dej mi kolík. Jenom, no. Jo, pak se tady nemají ztrácet kolíky. A to. Jdeš to opak.
opravdu to zvednu. No. Takže ruce, ramena jdu. Prvně jdu kladky, pak až jdu takový těžší cviky, jako bradla, tak. Strašný hit, strašná alergie, takže to stojí bez hovna. Jedu to super sérii, jedu jednu sérii na triceps, druhou na biceps. Jo, protože už to jedu také dlouho, vyhovujeme to prostě, je to rychlý ten trénink a antagonistický, takže prostě vyhovujeme to, pak až jdu na ramena, jedu to fakt také dlouho už. Další cvik. Bradla. Ty vole, fakt strašný hit. A jedu tu super sérii. Dvěmi ručkama, kladívka. Pozor, ruky, tě nebouchnu. Tak, střídám to. Občas jdu kladiva. Občas jdu normálně s rotací zápěstí. Ale radši mám kladiva. Protože jak jsem měl zlomený zápěstí, tak prostě ty kladiva jsou šetrnější. No ještě teda, co mě strašně zaráží, že když byla korona, bylo všechno zavřený, tak lidi brečeli na Facebooku a všude, že nemůžou cvičit a takový keci, přitom mohli běhat venku nebo jezdit na kole. A teď teda je odevřeno všechno a ty lidi nikde nejsou. U nás ve fitku chodí docela málo lidí a i v těch okolních fitkách, třeba v Jihlavě nebo i Praha, Brno, vím, že prostě to není žádný řev a že ty majitele pláčou, že opravdu ta návštěvnost je malá. Jo, dobrý, je léto, ještě teda nejsou dovolený, ale tak vždycky přes léto je to slabší, že jo? Nebo slabý, ale teď jsem teda čekal, že ty lidi naběhnou. No, že ty lidi naběhnou a prostě budou makat a neděje se to. Nevím, jestli zlenivěli nebo prostě nevím, tří peníze nebo nevím, ale prostě do těch fitek nechodí. Takže to je takový divný. No. Tu, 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 tu.
Skotovka. Jsem bez síly. A to už půjde. Luko. Máš sílu, Luko? Aha. Francie, jezdím menší váhy teď, bolí mě trošku loket, takže jezdím trošku menší, no, na ten triceps. A konec, 3 cviky na biceps, 3 na triceps, jdu na ramena. Tak, první cvik na ramena, upožování v sedě dám. Docela jsem si oblíbil teďka v sedě, protože je to víc taky izolovanější. Sice zvednu menší váhu, ale je to izolovanější, prostě než ve stoje. Je tam toho pohybu navíc trošku víc, než by mělo být. Takže radši jedu v sedě. A jedu teda kratší pauzy, no, na ty ramena. Druhý cvik na ramena, tlaky. Jezdím teď dost často s jednou ručkama, protože mám trošku problém zase s ramenem. Jo, přijdu ruky. A tu dráhu toho pohybu si u těch jednoruček můžu udělat tak, jak potřebuju, takže to je lepší. Ukaž svaly. To ty jsi mokrý. Spocený. No, toto je počený. Mhm. No, toto zase jdeme kapat. Jo, tak jo. Ty jsi mokrý. Tak jdeme, pojď. Nakopej, tady je bráma. Já budu chytat.
Go! Tak pojď. Tak chytám. Chytám, tady je bránka. Posadit cvik, nazvení ramena, ještě si to dám s přítahama k bradě a finish. Finish, ruka. Konec tréninku. A já mám teďka se začal zase kreatin a proteína. Tato, ne. A nějakých 40 gramů má to extrém. Ne, ne. Co? Ne, nemám dávat kreatin, jo? Co? Nemám ho dávat, jo? To je vše. Čus. Řekni čau. Řekni čau.